Jmenuji se Maďara a jsem čert. Opravdový čert, i když na to nevypadám. Chodím po světě a dávám pozor, aby byl všude pořádek. Hodné děti, ty nechám na pokoji, ale ty zlobivé vezmu k sobě do pekla a tam jim nandáme. Sluníčko pěkně svít a já jdu zatím pracovat na zahrádku. Už mě to nebaví. Chodit pořád po světě a hlídat lidi. Jestli nemluví neslušně, nepijí pivo nebo dokonce nekradou. Víte, že ne? Všichni si dávají setsakramentský pozor. Aspoň v této vesnici. Ale já mám nakázáno od samotného Lucifera, že musím přinést aspoň jednu dušičku k nám do pekla. Že bych si někde vybral zde v této vesnici. Ptáci, dalemáci, no tohle se dělá, takhle mi potřísnit prádlo. No teď abych to kvůli vám znova přebírala. A to ještě musím pan tátovi do hospody pro pivo. Tak vydá. Ona řekla ptáci, darebáci. No, to musí být velmi neslušné slovo. Neboť já ho neznám. Ptáci, darebáci. No. Takové horko, sluníčko, musíš tolik svítit. Co kdybych se trošku napila, jenom malinko, aby mě nikdo neviděl. No vydá, pije pivo. No já to na tebe sice dělenko neřeknu, ale hezky si to poznamenám k tvým hříškům. Dívka je již tím chováním velmi nebezpečná. No když to říkám, krade cizí prádlo ze šňůry a dává si ho k sobě do lavoru. To nemůžu nechat jen tak. Hezky si tvé hříšky poznamenám. A když to sečtu od zhora nahoru a od zdola nahoru, vidím, že jsem našel, co jsem hledal. Tak. Raz, dva, tři. Ramsa, tvaze, teta, kramenská práce. Kde je kdo? Ale, čert vrátný, Bavera zase spí. No já tě budu muset drbát do ošánku poleta. Vstávej, bídáku, vstávej. Jak to, že nehlídáš pekelnou bránu? Milost. Teď kemráš, Vavero, a prosíš, budeš se přede mnou plazit, plase! Aspoň tady drobátko vytřeš podla. Dám ti velký bojový úkol. Pohlídáš tento pytel. Pozor, je očarovaný. Já jdu podat hlášení samotnému Luciferovi, tak ať je vše v pořádku. Pak v tom asi bude. Ani se nehne. Asi bude začarovaný s plavým kouzlem.
řídím. Pivo! Mně se chce najednou taky spát. Podíra se jen tak nevrátím. A ten pytel taky spí. Já se probudím. Za nepořádek.
To pak jsem ti, Vavero, nenařídil, že máš ten pytel hlídat. Já jsem ten pytel hlídal, ale on se probudil. Vlastně ne, já jsem ho probudil. Tak co se tady stalo? Tatěro. Ano, prosím, já jsem si tady opakoval kouzlo, co jsme dali minulou hodinu. A když jsem si opakoval oživovací kouzlo, tak ten pytel ožil. V čertu! Jaký pytel? Abych vám to vaše veličenstvo objasnil. Byl jsem na světě, jak jste mi přikázal, hledat hříšné dušičky. Hlavně, to byl můj příkaz. Když jsem jednu takovou hříšnou dušičku našel, dal jsem ji do pytle a přinesl k nám do pekla. Jenom jednu hříšnou dušičku? No právě, vaše veličenstvo. Tak to je pro mě tedy opravdu překvapení! Lidé jsou teď méně hašteřiví. Skoro vůbec nekradou a pivo taky nepijí. To nám scházelo. A co bylo dál? Nasídil jsem zde přítomnému čertovi vrátnému Vaverovi, aby ten pytel hlídal a šel se vám podat hlášení. Ale já jsem ten pytel hlídal, no opravdu, ani oba se nezahořil, vždycky děti. Nevadí vám, pánové, že jsem tu také. Morce Čadry, co to je? Jsem, kdo to je? Ale to už vám povím sama. Jsem Lidka a tady jsem neprávem. Neprávem? Neprávem? Zde, v této mé pekelné knize, mám všechny jejich hříchy zaznamenány. Tiše, Maděra nám to teď přečte. Je dokázáno, že tato dívka použila nespisovné slovo. Cože? Já? A kdypak? Nevyručovat! A kdypak? Mám to zde pečlivě zaznamenáno. Jedná se o slovo ptáci darebáci. Uj, to je ale ošklivé. Tak za to se budeš, panenko, po kolena vařit ve vodě. Řekla jsem jim to moc slušně na to, jak mi potřísili prádlo. No uznejte, páni čerky, já měla vyprané bílé prádlo. To ovšem nikoho nezajímá. Prádlo nemělo být bílé. Tiše, co tam máš dál? Za druhé, tato dívka byla přistižena, jak pila pivo. Odkud měla pivo? U nás na světě je pivo v každém hostinci. A to je právě ta chyba. A co je na tom špatného, když si chce dát hospodář po obědě dobré pivo? Ale ty jsi ho pila taky a nejsi hospodář. Jenom jsem si lízla, aby mě nikdo neviděl. Lízla? Já jsem ji viděl. Byl jsem schován v křoví. Ostatně, ano, zde. V tomto čbánku zbylo pivo jako důkaz jejího provinění. Dej sem ten důkaz! Čertu! Teď je to prázdné! Prázdné? Byl skoro plný. To ona! Vaše veličenstvo, ona ho dozajista vypila! Já? Vždyť jsem celou noc spal! No ale to má pravdu. Proč? Nebo uvidíš? Tak ona celou noc spala, Havero! Co ty na to? Já o tom nic nevím. Kaděro! Já o tom taky prostě nic nevím. Vzpomeň si. Nebo si vzpomenu já. Já! Neuděláš čertovský zkoušky! Já se tak učím! Tak mluv! Vypil ten čbánek Havera? A nebo jste ho snad vypili spolu, co? Ale on je víc. Pojďaj k samu! Foj! Čerky a pijou pivo.
budete zítra celý den? Bez oběda štípat dříví! Nekňučte! Co tam máš dál? Její posledním hříchem bylo, že kradla cizí prádlo z cizí šňůry a dávala ho k sobě do lavoru. Kradla! Tak toho mám tak akorát dost! Cože? Já, že jsem kradla! Kradla! Za celý svůj život jsem neukradla jedinou švestku! A vy mi tvrdíte, že jsem ukradla cizí prádlo! Až důkaz! To zajisté! Zde prádlo, lavor. Přeci kradla! Pojď, tajdo! Víte co? Tak teď! Tady budu chvíli mluvit já! Cože? Podívejte se na sebe! Vypadáte jako hastroši! Jako hastroši? Hastroši? Zadrž nestoudná! Nevidíš můj elegantní oblek? Tohle, že je elegantní oblek, vždyť je samá záplata! Prosím, jsou to tři záplaty než ty! Mrď hlavu! A když se podívám na vašeho čerta vrátného, vidím, že jste se celý rok nemili. No to není pravda. No já jsem se mil. No kdy pak si, panáčku, naposledy viděl to duša? Kdo mluví o vodě? Svůj kožich si zásadně čistým pískem. A co váš velký vládce? Jen se na něj podívejte. Je to troska. Kožichu plen blech. A plášti, který se rozpadá. Já, že jsem troska. Ale, vždyť to je královský plášť. Ty, buď hezky sticha. Sticha. Nebo uvidíš. Co uvidím? Uvidím, že nejrozumnější z vás je tady ten váš učeník Kaděra. Protože jste ho ještě nestačili zkazit svými lupárnami. Tak teď už toho mám akorát dost. Dost! Okamžitě ven! Ven? Z pekelné brány. A to teda ne, panáčci. Když už jsem jednou v pekle, tak se tady udělá pořádek. Dosady! Tak ty nepůjdeš, že ti rupnu na kopítko. Kaděro, přines berík s horkou vodou, rejža a vy se tady pěkně umyjete. Tady? Především. A takové zimě. Ale já jako vládce pekla bych snad nemusel. Samozřejmě, ty jako vládce pekel musíš jít všem čertům příkladem. Takže dej to sem, Lucifer. Aj, že my musíme všechno zlé na světě trestat. Právně. S tím trestáním začněte zrovna u sebe. U sebe? Máte na starosti jenom pocení. A to je v takovém nepořádku. Ale
A co máme teda podle tebe dělat? No hledat lidem těžiště černého uhlí. Hlídat podzemní prameny. Aby voda ve studánkách byla čistá. A potom odejde. Odejdeš, když ti slíbíme, že to budeme eventuálně dělat? Ne, to nebude tak jednoduché. Chci tři těžké úkoly. Ale to nemusíš, jen si běž. A co Pepe to bylo za pohádku? Chci tři úkoly a vy mi je hned teď vymyslíte. Tři úkoly? No a kdo je vymyslí? No, přeci kaděra. Správně. Co pak já to umím? Přeci čertem vyšší kategorie. Ne. Kaděra ty úkoly vymýšlet nebude. On už vyšším čertem kategorie je. Cože? Bez postupových zkoušek. Právě složil postupové zkoušky na jedničku. A já? Je čistotný. A má dobré srdce. No jo, jenže kdo vymyslí ty hádanky? No přece váš velký vládce. No to je přece hlava nejchytřejší, nejpomazanější, nejkrásnější. Ale, no... Hrava tedy samozřejmě jsem, a proto se poradíme. Jen tak se radí, stejně nic chytrého nevymyslím. Tak tedy, osobo, poslyš rozhodnutí našeho pekelného soudu. Soudu. Kaděro, to je dnes první úkol. Uděláš nám kotrmelec. Opravdu těžký úkol. První úkol je za námi. A teď, Pavero, druhý úkol. Zaspíváš nám píšičku. Ale nějakou hezkou. Másla ovečky v zeleném hájičku. Másla ovečky v černém lese. Já na ní dupy, ona zas cupy. Houfem ovečky, seberte se všecky. Houfem ovečky. Seberte se, já na ní dupy, ona zas cupy. Houfem ovečky, seberte se všecky. Houfem ovečky, seberte se. Seberte se. A teď. Poslyš třetí a poslední hádanku. Maděro. Tedy za třetí musíš zavřít pekelnou bránu zvenčí. Pěkně jste si to na mě vymysleli, páni čertě. Ale to vám povídám. Až se za mnou zavře pekelná brána. Ne, abyste si znovu začali hledat blechy v košiku. Až půjdu do studánky pro pitnou vodu, vzpomenu se na vás na stranou. Radši s Bohem! Tvoj Dyson! Řečtinu nám tady byl čert dlužek. A vůbec! Kaděro, neválej se tady, a jdi se radši podívat na svět, jestli je tam všechno v pořádku. Vypadni z trůnu. Slyšíš to, Kaděro? Jako by se vrátil? Že se ta ženština zpropadená vrací? Bože! Rychle pryč, zachraň se, kdo můžeš!
gadina a jsem čert. No opravdový čert, i když na to nevypadám. Chodím po světě a hlídám lidi, jestli nemluví neslušně, no ale to by vlastně pohádka mohla začít úplně od začátku. Naschledanou. To bylo divadlo, to byla nádhera. Bylo to krásné.